Dobré odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí a tak je tady pořád. s vámi, pro vás a o vás. Tedy pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Úvodem <těk> <těk> jenom chci připomenout, že telefon do studia s číslem 731 720 756, známý to telefon do, studia, Beta je zapnutý, a doufám, že bude fungovat, protože jsme měli v poslední době nějaké problémy. Na jen, nejenom já, ale i v sobotu kolega Ivan Votava měl problémy s výpadkem internetu. Mně se to stalo včera, když jsem četl knížku Tomia Okamory, tak mi na čas vypadl internet. Takže nevím, co se to děje, už jsme tam dneska volali, tak slíbili, že se na to podívají, doufám, že to dneska bude fungovat úplně dobře, tedy včetně toho telefonu. Tak v první řadě bych se chtěl zmínit o jedné věci. Už když jsme se tady na posteli bavili s je Okamurou, tak jsme se zmiňovali, nebo já jsem se ptal, mi na to odpovídal, jakým způsobem funguje tato vláda, a jakým způsobem eliminují veškeré, řekl bych, státotvorné a pro lidi, pro lidí věci, které navrhuje SPD. Vzpomínali jsme na ten lék z toho Japonska, který vyjednal Tomi Okamura a dneska jsem se dočetl, že už ho mají v pražských nemocnicích a bude distribuován i dále. Jedná se o lék, který má nevyslovitelné jméno, ale jiné jméno je Avigan. Je to lék, který zmírňuje, neumí vyléčit, ale zmírňuje příznaky na počátku, na počátku onemocnění COVID-19. Takže tehdy jsme se o tom bavili, že tohle je všechno práce Tomia Okamory. A on samozřejmě to musel předat ministerstvu zdravotnictví, ministerstvu zahraničí, protože to nemůže vyjednávat ani místo předseda sněmovny, ani předseda sněmovny, musí to vyjednávat vládní úředníci. A bylo by bývalo eh, férové a spravedlivé od vlády Andreje Babiše, kdyby řekl ano, budeme mít tady eh, vý, lék, který pomáhá těm onemocněním z COVID-19 z Japonska. Je to zásluhou osobních vztahů Tomia Okamury s těmi, s těmi představiteli Japonska. Navíc vyjednal, že část těch toho léku byla jako dar, tedy zadarmo, a teprve ten zbytek a další se musí, což je celkem logické, platit. To, že to vyjednal ten část toho léku, ne část léku, ale část zásilky, jako dár, tak to je taky práce Tomia Okamory, který tím ušetřil státnímu rozpočtu peníze. Nebylo o tom ani zmínky. Jednou úplně někde v zádu se zmínili, že teda děkují Tomio Okamurovi, ale já bych to viděl spravedlivě tak, aby řekli, <coughs> tento lék, se do České republiky dostal zásluhou předsedy hnutí SPD Tomia Okamory. Bez jeho iniciativy, bez jeho známostí, protože on, jak jsme se dozvěděli, když jsme se spolu bavili, byl i několikrát při návštěvách Japonska, tak byl přijat ministrem zahraničí, byl přijat ministrem kultury, mimo jiné. Pamatujete se možná, na tu aféru, aby jsme to tady rozvířili na Soborném rádiu. Úplně první, že nám díky kauze Diagumen zadržují dvě středověká významná umělecká díla v Rakousku na základě rozhodnutí Švýcarského arbitrážního soudu. A Japonsko bylo požádáno tímto soudem, aby nám nevracelo zapůjčený Zapůjčenou epopej od Alfonze Mucha, slovanskou epopej. Tehdy to tam zapůjčil, i když o tomto nebezpečí, že by se to nemuselo vrátit jako náhrada za ty peníze, které ten podvodník šťáva, nebo nešťáva, a šťáva, které požaduje. A přesto to tam tehdejší ministr kultury Daniel Herman poslal. Ten člověk škodí České republice od samého počátku a škodí i dnes v podstatě. Zase byla navrácená slovanská epopej na osobní návštěvu ministra kultury Japonska. Když tam Tomio byl, tak ho navštívil. A byla to opět jeho zásluha, že toto světově proslulé a velice ceněné dílo máme opět v České republice. Mainstream vláda ani slovo. Tak, naposledy, protože mě chodí informace z SPD pravidelně, tak požádal při poslední sluze sněmovny Tomio Okamura, aby stát odpustil DPH na sbírku, kterou lidé poslali peníze pro toho malého Oliverka, který potřebuje ohromné spoustu peněz a naše pojišťovna mu to samozřejmě nechá zaplatit. Lidé jsou soucitní a poslali to. Jenomže stát řekl ty finanční úřady, že žádná výjimka neexistuje a že musí z toho zaplatit 21% DPH. Tomio Okamura na na svém vystoupení požádal vládu a sněmovnu, aby odsouhlasila odpuštění DPH na tento dar pro toho nemocného chlapce, což má v kompetencích a v pravomocích. Vzpomeňme si jenom na daleko dřívější případ, to když byl ještě ministrem. Financí, nejlepší ministr financí sluneční soustavy a přilehlého okolí Kalousek, který pod vodem dal dotace na odbánění rybníka panu Schwarzenbergovi, asi 25 milionů, nebo kolik to tehdy bylo, možná víc, už je to řada let, a on to použil na těžbu písku, kterou prodal. A řekl, že to odbáňoval. A Samozřejmě, na to skočil Verňák a chtěl to vrátit. A minister financí ve své pravomoci Schwarzenbergovi odpustil vrácení dotace i daní a všeho ostatního, co by normální člověk udělat musel. Pan Kalousek mu to odpustil. Ale byl to zrovna pan Kalousek, který ve sněmovně žval na návrh Tomia Okamury aby se odpustilo DPH pro jisté operace pro toho malého Oliverka. A co se dělo? Stomio tam požádal a bylo to zamítnuto 24. dubna. A je to na, dá se to najít na YouTube. A zamítnuto. Zamítnuto i hlasy ano. Ale co následovalo? 26. <coughs> Dubna, jak dělá ty své videa, čau lidi, tak najednou se vytahoval, jaký je dobrák, že to DPH na léky pro nemocné děti odpustí a jak to s lidmi myslí dobře. Konec konců psal o tom náš posluchač Michal Přímo Tomio Okamurovi a ten mail mu přeposlal. Takže já vám ten mail, pana posluchače Michala teď přečtu, protože se domnívám, že toto by nemělo se posílat jenom Tomio Okamurovi, ale mělo by se to posílat i na adresu pana Babiše, aby si uvědomil, že lidi nejsou pitomí a že vědí moc dobře, jak krade nápady. SPD to většinou zamítá a pak je vydává za své je to podvod na lidi na voliče a samozřejmě, že i když Sobodné rádio poslouchá stále více a více lidí, tak a teď v době karantény to byl opravdu enormní nárůst, lidé neměli co dělat, nemohli chodit moc ven, teď už je to lepší, už se může chodit, tak tam jste se nikdy mainstreamu tu pravdu nedozvěděli. Vždycky to ukrad Babiš pro sebe. Takže pan Michal psal Tomio Okamunovi. Dobrý den, pane poslanče. V pátek 24. dubna jste nás všechny, kdo vás sledují, informoval o zamítavém stanovisku premiéra Babiše a ministrině financí k odpuštění DPH na lék pro Oliverka a další nemocné děti. V neděli 26. 4 se Babiš ve svém videu Čau lidi prsil, jak to DPH na lék pro nemocné děti odpustí a jaký je to dobrák. A já dodávám, to, to už tam nebylo v tom odpisu, jak to s námi myslí dobře. Pokračuji v, ve čtení mailu. Co k tomu dodat? Vám věřím, že jste za ty děti interpeloval, ale Babiš se zase ukázal jako sketa a podrazák, který někde něco řekne, a pak to úplně otočí. Škoda, že pro lidi, kteří sledují pouze mainstream, bude zase babiš hrdina a o Okamorovi v této souvislosti neuslyší vůbec nic. Je mi to líto, ale váš volí zůstávám, protože vám věřím, že vy opravdu chcete lepší Česko. S úctivým pozdravem, Michal. A samozřejmě i příjmení. Takže našemu posluchači, panu Michalovi, za tento mail pro Tomě Okamuru děkuju, protože vyjádřil i v podstatě názor Svobodného rádia a já si myslím názor většiny posluchačů Svobodného rádia. Tak, já jenom poprosím vás, vážení posluchači, protože dneska není moc závažných témat, které bych tady chtěl řešit, že si stěžujete někteří z vás, že se v různých pořadech na vás nedostane místo a že kradu, že kradu čas posluchačům, když si dovolím dát našemu hostu i v druhé části pořadu otázku. Tak mě taková výtka přišla směšná, nicméně je pravda, že jsou někteří hosté, kteří odpovídají velice rozsáhlé, obsáhlé a protože, jak víte, já nerad skáču do řeči, tak je nechávám hovořit. Pokud možno nechávám hovořit i naše posluchače, pokud to má smysl, samozřejmě, ten, ta, ta jejich řeč. A takže teď máte možnost v tomto pořadu říci všechno, co máte na srdci, protože, jak říkám, nemám tady velmi závažná témata. Jsou tady nějaká takové zase ohlasy. A já tomu říkám žabomíší války, který tady nehodlám řešit, protože to jsou takové. takové Ten sektorhle, tamhle, ten sektor Víte, já. Nemá smysl tohle to řešit. Já bych chtěl jenom upozornit vás, kteří jste to ještě neviděli, že na YouTube lze najít pořad paní doktorky Soni Pekové která tam jasně vysvětlovala, co je to koronavirus COVID-19, jak se tomu bránit a znova opakovala, že tento virus pocházející původně skutečně z netopírů byl upravován a naprogramován. A já jsem dnes četl vyjádření Švédské, čínské zdravotní, čínského zdravotnictví, ministerstva zdravotnictví, o tom, že oni tam provádějí soustavný výzkum toho koronaviru a zjistili, že ten virus velmi rychle mutuje do několika desítek různých mutací. Jsou tam samozřejmě mutace slabší, což se dá a bylo to předpokládáno. A hlavně, Objevil se tam mutant, virový mutant, který je ještě asi 70krát nebezpečnější než ten, na který umírají lidé. A není pravda, není pravda, že umírají lidé pouze staří anebo kteří mají další a další nemoce. Dnes už na to umírají i lidé mladí, umírají na to lidé ve věku 35 až 50 let a nemají diagnostikované žádné patologické neonemocnění. Nemají cukrovku, nemají hypertenzi, eh, to je vysoký tlak, nemají onkologické onemocnění a přesto na to umírají v podstatě na přestávání fungování plic. Musí to být hrozná smrt. A paní doktorka Peková o tom velice dobře vypadá, povídala tak vy, kdo máte zájem, najdete to na YouTube a poslechněte si to. Já se snažím získat na paní doktorku telefon a nějak se mi to nedaří. Tak to bylo je k tomuhle tomu, co jsem chtěl říct, že to tam bude další věc, je, že neustále se množí a chodí mi maily lidí, to jsou, já tomu říkám, odpírači, a odpírači roušek a já nevím všeho možného, kteří tvrdí, a neustále mi chodí maily, že v podstatě to je stejné jako chřipka, že to je všechno jenom úmyslné, řekl bych, úmyslné vy, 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 jak bych to správně nazval, vyprovokování hystérie aby se mohlo ještě víc lidstvo ovládat. Já jsem přesvědčen o tom, že ten koronavirus vznikl opravdu v, to, v té americké speciální laboratoři. Já to tady někde měl, to je její, její název v tom Fort Det Detricku, a že to bylo doveženo do toho Wuhanu. A pra, proč do Wuhanu? No to byla schovana náhod protože ve Wuhanu, a mluvil o tom dnes, jsem to zaslechl, prezident Trump, tak za obami v tom Wuhanu je biologická laboratoř, a za obami tam Spojené státy poslali eh, hodně, hodně milionů dolarů právě na výzkum tohoto netopířího koronaviru eh, a vyskoumávali tam ti vědci, co. Vyskoumávali tam, proč na ty netopíry ten koronavirus, který udělá těm ostatním lidem především zlo, tak proč na ty netopíry nefunguje, proč ho klidně v sobě mají a, a jsou vůči němu imunní. Tak tohle to bylo cíl zkoumání. A zároveň se ty výsledky, protože bylo to placený ten výzkum ze Spojených států, tak ta čínská laboratoř zřejmě v rámci nějaké obchodní smlouvy jim ty výsledky a vzorky posílala do toho Fort Detriku. No a právě proto se využilo, podle mého názoru, možná, že se pletu, ale je to oficiální názor Ministerstva zahraničí Číny, tak jestli lže, tak, tak jak jsem koupil, prodávám, že to tam přivezli opravdu ti američtí vojenští sportovci, protože se tam konali vojenské sportovní světové hry v tom Wuhanu a po jejich odjezdu se to rozšířilo. Samozřejmě se to rozšířilo i v těch Spojených státech, třeba to uniklo a Spojené státy s tím teďka mají ohromný problém, Ta, tam toho řádí ten COVID-19 úplně nejvíc. Takže tyto lidé, kteří popírají nošení roušek, mi se taky nelíbí ty roušky. Tak mě, nevím, ale proč bychom ji nenosili, protože jsme slyšeli od, opravdu od lékařů, že chrání rouška toho druhého a jeho rouška chrání mě. A říkal to konec konců i, i, i pan Skalický, který je vystudovaný chemický biolog a říkal to i biolog, který si to Martin Konvička který si to ověřoval na Univerzitě jeho České u epidemiologů a virologů, který tam to přednášejí, a také to potvrdil, že ty, že ten virus se před především přenáší pomocí kapének a ty kapénky při tom kašlání, kýchání a prskání toho nakaženého v těch rouškách se zastaví. Dále jsem se ptal, zdali je možný ten. Aerobní přenos, to znamená vzduchový přenos na ohromné vzdálenosti, jak se o tom někde psalo, zase v takovém tom konspirativním webu, protože jinak by se to přece nemohlo dostat až do Tibetu. A vůbec ale ti lidé si neuvědomují, že do Tibetu, do hlavního města Tibetu, Lasy, vede novodobý div světa postavený Čínou, a to je, vysokohorská železniční trať. A jezdí tam čtyřikrát denně do Lasy. Tam jezdí tedy do Tibetu vlak z Číny a zase zpátky. Takže tam ten pohyb z kontinentální Číny je. A tak se tam mohl dostat. A nikoliv na tisíce kilometrů vzduchem, říkali vědci. Takže asi takto. <coughs> Já jsem ještě tady chtěl říct jednu věc, co se týče tohohle toho. Já jsem taky dneska četl a věřím tomu, že pokud by se rychle rozvolnili ta karanténní opatření, takže by se mohl ten virus zase začít šířit mnohem rychleji. Je to velice nepříjemný, mě ty roušky taky vadějí, snažím se chodit, my všichni se snažíme chodit ven co nejméně, když se chceme jít na sluníčko, tak jdem na zahradu. Je to, je to, obtěžující, protože se nemůže nikam vyjet do přírody a tak dále. Nicméně se domnívám, že Česká republika v rámci toh, těch všech opatření na tom je velmi dobře. Slováci Naši sousedí mají těch případů méně, ale jejich také o polovičku méně. Takže já jsem přesvědčen, že tohle to smysl má a že předčasné ukončení toho koronaviru, teda těch opatření, by mohlo mohlo být velmi nebezpečné. I když na druhou stranu už bych potřeboval, jako prase drbání, navštívit holičku, aby mě ostříhala, protože už to mám hrozně dlouhé, já na to nejsem zvyklý. Ne, musíme to vydržet, nedá se nic dělat. Tak, vážení přátelé, podíváme se, zatím nic, tak já se tady podívám na na eh, na maily, jestli tady něco nemáme, Přišly mi tady maily, odkazy na různé články, videa, to nebudu psát, ale tady mi poslala paní Věra, eh, pardon, Ivana, Ivana, eh, že je výborný nápad ochranný štít věra za pár korun. Takže já se podívám, jak to vypadá, bych vám to popsal, ten ochranný štít. Paní tady dělá ochranný štít z toho, jak jsou takový ty blány na ty papíry, na ty doklady, takový ty gelitový, který se potom dávají, jsou děrovany do šanonu, tak tam z toho dělá takovou tu ochranou roušku, a paní Ivana píše, že neví, jestli to, jestli se to nemlží, a radí udělat děrovačkou pár dírek a vložit doprostřed k těm dírkám na to dýchání, aby se to vyměnil ten vzduch, ubrousek nebo papírovou útěrku, pokapanou například eukalyptem. A já ještě dodávám, že výborný jako nápad, a dezinfekce je i slabý rostoch, rostok octa, který se, to, ta rouška, když se třetím octem, tak sice to není vávná vůně, ale ten ocet má velmi dobré dezinfekční účinky. Tak, děkujeme paní Ivaně za, za ten návrh, návrh nebo nápad. I když já mám problémy s tou rouškou a ještě abych nosil takový štít před celým obličem, to už bych si mohl rovnou vzít novou masku. Tak musím poděkovat našemu, našemu posluchači Jirkovi z Pardubic, protože jak jsme se bavili, tak mi opravdu poslal DVD s epopejí osvobození. Takže já vám, pane Jiří, moc a moc děkuju na celou tu epopej osvobození, kterou sice dávali v televizi, ale já nemám často sledovat, tak si ji ve své volnu poslechnu a podívám se na ní, protože se domnívám, že těchto filmů je, je potřeba, abychom si uvědomili, jak to všechno vlastně je. Tak jinak pane Jiří já vám samozřejmě jste mi poslal telefon tak já vám, já vám zavolám a domluvíme se a co se týče příspěvku pro vás, kteří máte nízké důchody tak vážení přátelé klikejte protože ono to klikání sice to není žádné tak to řeknu není to na pokrytí všeho ale přece jenom to nějaké peníze přinese na provoz rádia. A jinak děkujeme všem na vám, kteří, kteří přispíváte. Takže teď mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Aha, tak tady je nějaký problém, tak já to musím... Tak, slyšíme se teď? Ještě se neslyšíme. Ještě to musím tady zkusit to, tak. Telefonát zatím nepřišel, proto, takže teď už by, to mělo, už by to mělo fungovat, pokud to vydrží. Tak já vám teď SMSky. Chtěl jsem ještě jednou poděkovat vám všem, který i v této době, těžké době, nám posíláte příspěvky. Moc si toho vážíme, děkujeme moc. Protože víte, co je zajímavé? Ono se odpouští odpouští se o OSVČ a firmám a největší svinstva je, největší svinstvo je, že se budou dávat peníze i zahraničním korporacím, které od nás odvádějí naše peníze a ještě jim bude stát přispívat na, jako na pomoc při zavření při koronaviru. To jsem byl zásadně proti tomu. Tak já bych chtěl poděkovat nejdřív paní Jitce. Já jsem tady, nevím kdy to bylo, jsem tady prohlásil, myslím, že v pořadu s, se Zděnkem chytrou, že Klaus je mladší než Zeman. Tak mě paní Jitka opravila, že Klaus starší je o tři roky starší než Miloš Zeman. Takže děkuji za upozornění já jsem si to nekontroloval, já jsem to bral vizuálně, protože Václav Klaus starší vypadá fyzicky mnohem na tom lépe, než Miloš má to je bez diskuze. Nicméně bych chtěl varovat. Všichni, kteří teď sledujete jeho vystoupení, pana Václava Klause, staršího i mladšího, tak si musíte uvědomit, proč to dělají. Oba dva proč to dělají. Za prvé, pan Václav Klaus mladší, Potřeboval sehnat a přetáhnout voliče, který, kteří díky nečinnosti při koronaviru a naopak při, při sankcionování států, které si sami začaly přijímat opatření a platili si to ze svého, tak ti lidé jsou dnes proti té unii. Václav Klaus nechce přijít z unie. Tak uvidíme, jestli nám přijde ten telefon teď. Tak, já to dokončím, tu myšlenku o uh, klauzech. Václav Klaus mladší má ambice stát se premiérem a jít ve stopách svého otce a později se chce stát prezidentem. A Václav Klaus starší má touhu po skončení druhého volebního mandátu prezidenta Miloše Zemana stát se Opět prezidentem. Václav Klaus starší teď píše články, s kterými se dá souhlasit. Prosím vás, vzpomeňte si jenom, jak se choval jako premiér, kdo byl u toho rozkradení našeho v podstatě 40-letého úsilí celého hospodářství. Pamatujete se, jak eh, rozkrahl rozkradl, a jak říkal, víc takových kožených. Pan Kožený prodal i novou loď, kterou dost, tu námořní plávu dostal za, za hubičku a ve velké privatizaci a prodal i novou loď, kterou nám Čína platila dluhy. Tak on ji prodal a ten do dneška si žije a je v balíku a do konce života nemusí nic dělat za naše daně pořízenou námořní, námořní plavbu. To je vina pana Václava Klauze staršího. Pamatujte, co udělal úplně nakonec, že dal amnestii všem zločincům, kteří rozkradli tenhle stát při, amnestii, při privatizaci, tak jim dal amnestii, protože přece svý kamarádičky nebude nechávat ve vězení. A tento člověk, přes svého syna a trikolóru se chtějí opět dostat k moci, a dělali by totež, to též. by dělali a ještě by nás, ještě by nás daleko víc, řekl bych, ožebračovali a rozkrádali. A ani jeden z nich nechce vůbec přímou demokracii, nechce vystupovat z Evropské unie a ten jeho návrh na odstoupení od Lisabonské smlouvy, tak to je jenom fígl na lidi, kteří si myslí, že tím by se něco vyřešilo. Zkuste, prosím vás, Navrhnout, abychom odstoupili od Ústavy České republiky. To je totiž též. Lisabonská smlouva nahrazuje tu nepřijatou Lisabonskou ústavu. Takže to, teda ústavu Evropské unie nahrazuje Lisabonská smlouva, která byla jenom rozšířena o dalších tisíce stránek, aby to nikdo nečetl. Takže od toho nejde odstoupit, jde vystoupit z Evropské unie ale odstoupit od ústavy Evropské unie, Lisabonské smlouvy, nejde. A tohleto ty lidi na to nalítávali. Tak, tak a teďka musím poděkovat našemu posluchači Bernardovi, který mi posílal kontakt na paní doktorku Pekovou. Mockrát krát děkuju. Určitě se jí hned zítra budu snažit dovolat a domluvit se na pořadu s paní doktorkou Pekovou. Moc bych si o to stál. Děkuji moc. Tak tady píše Honza z Prahy. Zkušenost s podivnou nemocí, která byla 2019. A já to přečtu celý. Dobrý den, pane Kapole, děkuji za vaši práci. Na dezinfekci roušky používám koloidní stříbro na antibakterin.cz se to dá sehnat. Na roušku si to normálně nastříkám. S dýcháním mám též problém. Minulý rok jsme byli všichni nemocní. Nemoc trvala měsíc a nikam jsme radši nechodili. Náš pan doktor na soukromé klinice říkal, že něco řádí a že nejí nikdo, co to je, řekl to trošku s obamami. A to byl konec roku 2019, cirka a ČT nás nějak neinformovala. Je tady možné, tedy je tedy možné, že tu nějaká odnož nějakého podivného viru už byla. S přáním hezkého dne Honza z Prahy. Ano, já jsem, jistě si to pamatujete, já jsem měl to též, nejenom já, ale i náš kamarád Pepa Žižka z Českých Budějovic, který je naštěstí lékař, tak jsme měli oba dva takovou těžkou chřipku s naprosto dusivým kašlem, který e, nepřestával. Nezabírali na to léky, nezabíral za to kodein, nic. Horečky, bylo mi strašně zlé. Já na ty chřipky ní příliš netrpím a většinou je mám lehký průběh, takže je odvysílám s tou chřipkou. Ale tentokrát jsem musel to zrušit, protože jsem opravdu ležel. A tehdy mě pomohl lék, který mě postavil na nohy a byl to ten lék Tamiflu, který se tady nakoupil za, na tu prasečí chřipku a nevyužil se. Ale tehdy mi to Pepa Ježíška zajistil a opravdu po tom léku Tamiflu mi ta chřipka, podivná chřipka, přešla ty horečky a ta slabost, ale ten kašel, ten trval hodně dlouho. Já jsem to přičítal tomu, že jsem kuřák a kuřák to kuře, u kuřáku ten kašel trvá díl, ale byla to podivná chřipka. A říkali to i další lékaři, se kterými se znám, že dokonce ne, na to nefungovalo, nefungovali antibiotika nic. A dokonce mi říkal jeden známý jiný lékař že je to velice podivná, podivný kmen chřipky, se kterou se dosud s tím průběhem nesetkal a je to taky už starší člověk. Takže ano, bylo to podivné. A jinak já jsem v té době používal, inhaloval jsem taky koloidní stříbro, v takový soně koupil takový ten přístroj na tu inhalaci a možná, že jenom i díky tomu kolehyního inhalaci koloidního stříbra, jsem se toho kašle zbavil. Takže, ale je to dobrý nápad, to koloidní stříbro se dá velice jednoduše sehnat a tak si navrhnu, navrhčit tu roušku tím, tím, stříbrem. Tak. Další je sms -ka. Dobrý večer, vážení pane Vladimire, poslouchám vás a souhlasím, že podceňovat koronavir by bylo pošetilé. Nemyslím si, že by informace o mrtvých Itálii, Španělsku nebo USA byly fake, ale chápu ovlivnění některých posluchačů. Jednak třeba na YouTube je spousta magorů, co tvrdí, že je vše jen blamáš a obávám se ale, že i některé pořady pana, paní Richtaříkové, kdy celkem často naznačuje, že to vše je blamáš k ovládání národů a podobně může být zavádějící, píše Jirka Spardubic. Eh, víte, pane Jirko, Svobodné rádio má ve svém názvu to svobodné nejenom proto, že nás nikdo nebude řídit, ale že zachováváme i vnitřní svobodu. To znamená, že si každý může eh, prezentovat, každý člen Svobodného rádia, toho týmu si může prezentovat své postoje a názory. Já s paní Ivetou Richtaříkovou v mnoha záležitostech souhlasím, v této s ní nesouhlasím. Já se nedomnívám, že to je blamáš. Já nevěřím tomu, že jsou nemocnice ve Spojených státech prázdné. Nevěřím tomu, že v té Itálii to nestačili spalovat ty, ty ta mrtvá těla. Já se domnívám, že žádný stát by si nezahrával, když je to přesně určené místo, kde žijí lidé, kde slyší ty, ty informace z toho mainstreamu, tak kdyby ti lidé v té Lombardy šli do nepřeplněné nemocnice a viděli, že tam je prázdno, že tam nikdo není, tak by toho byl plný internet. Takže já, ta Richtaříková má na to Jiný názor, já s tímto názorem nesouzním. Naopak, já se domnívám, že koronavirus je biologická zbraň, která byla záměrně vypuštěná do světa, protože nikdo neví, ani vědci do současné doby nevědí, jak zmutuje, ale jedno je jisté. Stejně tak jako takzvaná španělská, ona to byla americká, k tomu se dostanu, chřipka byla smrtelná a znova to opakuju, údaje se liší mezi 50 miliony až 100 miliony obětí to před 100, dvěma, lety. Tak ten virus taky zmutoval, je tady pořád, ale zmutoval do té podoby, že nezabíjí hostitele. Takže my už tady ten COVID-19, ten SARS-2, už tady budeme mít pořád, ten nezmizí, ten tady bude zkrátka a bude záležet na tom, jak, jak zmutuje. Horší na tom je to, co zjistili, zjistili čínští vědci a potvrdili to i nějaký další se západu, že on, ten koronavirus, je takovej hajzlík, že on nenapadá jenom ty plíce, ale napadá všechny různé orgány takže nejhorší na tom jsou muži v reproduktivním věku, protože ti, a už jsou zjištěné případy, ti ztratili možnost plodit děti. Zkrátka se staly neplodnými. A jestliže tohle ten přípravek opravdu je tak, jak jsem dostal ty doklady, jestli jsou pravý, že to je patentováno, že to, po, že to zaplatil byl Gates, tu, ten patent a ten výzkum, tak je to. Bill Gates je součástí Nového světového řádu, samozřejmě, a má tyhle ty, na, na, u tom, v tomto společenství těch nejhorších hajzlíků, bankéřů a podobných lidí, tak má na starosti právě tohleto práškování ty chemtrails a tyhle ty věci. Takže nelze vyloučit, že to je prvopočátek kroků vedoucích k depopulizaci zeměkoule na tu jejich vysněnou miliardu a nedávno, je to asi rok, dva, co zemřel přes sto starý David Rockefeller, tak ten tvrdil, že stačí půl miliardy otroků na to, aby ty pány z toho nového světového řádu bohatě svojim, svou otrokářskou prací uživili. Takže mám takové obavy, jestli to není něco podobného. Nicméně se nedovnívám, že pandemie koronaviru je jenom humbuk, který ten nový světový řád vyprovokoval k tomu, aby ovládal ještě lidi. Ne, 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 to já si myslím, že není. Opravdu ten koronavirus bude řádit. A já, když jsem tady posledně, já nevím v kterém pořadu říkal, abyste mi poslali, kdo ve vaší rodině onemocnil koronavirem, tak mi přišlo, přišlo mi dost mailů. Já jsem jich napočítal, jich asi 14, pak jsem to přestal počítat, přišli ještě nějaký další. A tam mi píšete, že ten, kdo to dostal a onemocněl tím COVID-19, a dokonce jsem dostal dva maily, které mi byly velice líto, že na to ty příbuzný babička a v dalším případě to byla dokonce maminka, takže na následky koronaviru COVID-19 zemřeli. Takže to, co říkají konspirátoři, že nikdo nezná nikoho, kdo by onemocněl a zemřel na koronavirus, tak samozřejmě jsou to lidé, kteří zemřeli, a teďka ale už umírají i mladí lidé, kteří nemají žádné patologické nemoci. Ale ne, vrchol cynismu je to, co se teďka v těch diskuzích objevuje, Ať to tedy, a dokonce to říkala, říkali i představitelé Evropské unie, paní Lejnová, že by se měla Evropa promořit, aby se vyčistila, zbavila se těch nepotřebných a starých, kteří si moc pamatují, kteří ještě mají dobré vzdělání, analytické mozky a pamatují si, jak se jim žilo v národních státech, tak těch se musí zbavit. Ona to tak mi že by se Evropa omladila, a restartovala. Takže toto, prosím, razila vláda Adolfa Hitlera za Třetí říše. Proto byly pokusy na lidech doktora Mengeleho, ale nejenom Mengeleho, oni ty koncentráční lékaři ty pokusy dělali taky. Takže Jirko Spardobic, já také Nesou ním, v tomto případě s názorem Ivety Richtařikové. Ale jsem dalek toho, abych jí zakazoval. Na to nemám právo. A ani to není styl svobodného rádia. My jsme svobodní zvenčí i sem nic. A myslím si, že to je správné. Tak další je Poslušně hlásím ke kebabárem v Kutné hoře kde je 22 tisíc obyvatel, pět. Zdravím Vladimírka, Soničku a Martinka a přeji pevné zdraví a těším se na setkání. Píše Radka Radko, až to bude možné, taky tě rádi uvidíme. A pět kebabáren 22 000 v 22 tisícovém městě, tak to je docela pěkný předvoj na to, co je čeká. Jinak mimochodem, vážení přátelé, podívejte se, podívejte se, na YouTube, na video, které dal dnes e, Tomio Okamura, kde ukazuje, z, myslím, že to bylo z víkendu, ze soboty nebo ze kdy, ukazuje, jak řádí migranti e, v Bruselu. Tam napadají policejní auto a úplně ho zničí, a ti policejti nic. Umíte si představit, kdyby to udělali Belgičani, třeba fotbaloví fanoušci, tak by je zmasakrovali do smrti až ke smrti. A tady nic, protože nesmějí. Oni by rádi, ale nesmějí. A tady jasně vidíme, že důvod vzniku Evropské unie je islamizace Evropy a zničení Evropské bílé civilizace. Nic jiné to nevidí. Tak další sms -ku. Dobrý den, pane Kapalé. mám, prosím, mám informace podle jednoho indexu. Čte se to Down Down Johnsonův index. Z tohoto indexu vyplývá, že krize z roku 2007 je zpět. Média mlčí. Kdo se nezařídí, tak přijde o mnoho peněz v následujících dnech. Akcie se budou propadat dále a úspory naředovat Z přání dne Honza z Prahy. Tohle to, děkuji pane Honzo za informaci, ten Down Johnsonův syndrom, teda index. Tak to je po, pro obchodování na burze, tomu já vůbec nerozumím. Nicméně, o tom, že ta krize nebyla v roce 2007, ta byla v roce 2022, no, začalo to na přelomu 2728, trvalo to 2009, tak podle pana profesora Staňka, který už před dvěma lety předpo, předpovídal, že přijde mnohem a mnohem horší krize a předpovídal to rok 2021, tak ten, ta pandemie, ta pandemie to byl spouštěcí mechanismus. Já nevím, jestli ta pandemie vypukla účelově, záměrně, nebo jestli nedopatřením ten virus utek, to nejsem schopen. Chci věřit, že to bylo záměrem, ale to, že ta velká krize přijde, na to si bych si vsadil jet. Navíc představte si, že té pandemie první, kdo bankrotuje, je Argentina. A už po deváté. Argentina po deváté bankrotuje. Co to znamená? Jako stát nemá na výplaty státním zaměstnancům, vojákům, policistům, důchodcům, nemají peníze na obce, nesvítí se a po deváté bude vyhlašovat bankrot. Takže máme se na co těšit. A ty úspory, víte, pan ekonom Kunštek tady před dvěma lety, já ho musím pozvat zase někdy, ono s ním je to problematičtější, on je v tom Bruselu, tak říkal, abychom si s tou krizí počítali a měli aspoň na dva měsíce finanční zásoby, ti, kdo na to mají, na dva měsíce z finanční zásoby doma. Na druhou stranu byly tady názory dalších našich hostí, že by si měli nechat, a říkal to i Martin Kunštech, že by si měli nechat na účtech jenom provozní kapitál na ty poplatky a všelijaký ty nutné platby a ostatní si vzít, vzít domů, někam pod do štruzoku. Nicméně já bych po zkušenostech se švédskem tak bych rbil jiné rady. Pokud máte nějaké peníze našetřené, tak já to tak aspoň udělal a snažím se o to, tak polovinu si nechávám na účtě těch pár korun, co mám, protože já jich nemám moc. Jsem důchodce, že jo? Tak těch pár korun, jsem si rozdělil, že polovinu mám doma, polovinu mám v bance. Proč? Ono se totiž taky může stát, že se zakáže platba hotovosti a bude pouze a jenom platba bezhotovostně, tedy kartama. A pokud by tam nebyly žádné peníze, tak vám ty peníze v hotovosti nebudou nic platné. Druhý případ je v ten, že by byl útok na banky, run to bank, a že by banky přestaly vyplácet vaše vlastní peníze a dali by třeba jenom třikrát týdně po dvou tisících, já nevím, ten algoritmus, jaký by nastavili, tak jako to bylo v té krizi v 2008. A v tom případě je potom dobré mít tu hotovost. Takže já osobně jsem šel tou zlatou střední českou cestou a rozdělil jsem si těch pár korun na, na dvě poloviny. Horší to je u těch hodně bohatých lidí. Tam je ten problém. To já vím jenom, že to u nás nehrozí. Tak. Eh, vemu další. SMS-ku. Hezký večer, vážený pane Kapale. V posledním čísle Šifry se pan Vidlák zabývá statistikami koronaviru, kdy tvrdí, že nebezpečnost se přehání i bych tomu věřil, ale odvolal se na euromo, euromo statistiku zemřelých, že tam se na grafech nic neděje a průběh je obvyklý. K mému překvapení jsem tam zjistil, že na přelomu března a dubna je obrovský výkyv. Asi to bude tím, že čísla ještě nebyla zanesená pan Vidlák se ukvapil ve svých závěrech. Také tam brojí proti rouškám. Jako novinář mě trochu zklamal. Co si o tom myslíte? Hodně zdraví přeje Pepa z Liberce. Pane Pepo z Liberce, já vám řeknu jednu věc. Pan Vidák se zařadil do skupiny lidí, které jsou zasaženi ezoterikou. Ta skupina lidí se soustředila na jiném rádiu a ti popírají existenci nebezpečnosti toho COVID-19, toho koronaviru, a bagatelizují to a píší takovýto nesmysly. Minulý týden v pátek, tady byla jako každý pátek, teda před minulý týden, tady hovořila Monika Pilony o číslech mrtvých v Lombardii a v těch různých městech pět let zpátky. Počítala tam čísla všech zemřelých na všechny nemoci. V těch městech, co jsou nejvíce zasažení koronavirem v Itálii. A byl tam rozdíl, co si pamatuju, je to, teďka to byl pátek týden už, tak tam v jednom tom městě bylo během v průběhu posledních pěti let se pohyboval počet zem, bylo to město s 50 tisíci lidmi, tak se tam, ne, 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 30, 30 tisíci myslím, tak se tam ta úmrtnost pohybovala v tom období, v tom období leden duben, kolem 170, 130, 120 a tak čísel umrtých. Pět let zpátky. Teď, když začal řádit koronavirus, tak v tomto městě jich bylo přes 12 mrtvých. A takto to dělala s pěti letým podhledem zpátky u všech ohnisek nakažení koronavirem. Tak ať mi nikdo neříká, že jestliže ve městě průměre pět let zpátky bez koronaviru umíralo od 120 do 180 lidí za tři měsíce a teď to vyskočí na 1200, tak ten, kdo tvrdí, že koronavir není nebezpečný, tak je buď hář, anebo idiot. Tato čísla. A najděte si to, vážení přátelé, v archivu Svobodného rádia. Bylo to řečeno pátek to byl týden zpátky, nevím koliká ho bylo, bych se musel podívat, tam to přesně Monika Pilony měla připravené, protože ji o to Sonja Zikundová požádala a tam bylo jasně vidět, jak to je. Já jsem viděl jenom čísla za rok 2018 a 2019 v rozmezí, v rozmezí únor duben bylo to někde s nějakém článku v New Yorku, a tam ta čísla byla nižší o několik set procent. Několik set procent. O teď díky koronaviru to o několik set procent vyskočila ta umrtnost. Tak ti lidé, kteří, kteří, toto říkají, tak patří k těm popíračům a je mých líto, co, co se dá říct. Co se dá říci. A právě proto, že je mi to líto, abych se přiznal, že se pan Vidlák takhle odklonil od směrování, které porazí svobodné rádio, tak uh, si asi proto našel své místo na jiném rádiu a k nám už nechodí ani chodit nebude. Tak uh, vážení přátelé, dáme si teďka čtvrt hodinku přestávky. Já se pokusím něco udělat s tím telefonem, ale mám dojem, že to asi dneska tak rychle neopravím. My si pustíme pár písniček a ve čtvrt na devět se budu těšit na vaše teď už jenom SMSky, tedy, protože nepředpokládám, že mi ten telefon půjde. Já jsem tady zpátky, telefony se mi Zkoušel jsem telefony opravit, ale myslím si, že se mi to nepovedlo, asi budeme muset zvolat techniky. Tak vemu další sms tady ze Slovenska. Zdravím, Vladimíre, no jak to vyzerá, pozná někdo někoho, kdo je koronavir pozitivní, alebo aj zomrel. Ozvali se vám ľudia, Dan ze Slovenska, ano, e, Dané, ozvali, psali mi a jak už jsem říkal, těch mailů, kterými mi posílali naši posluchači, tak jich bylo okolo 17 a dokonce tam někteří psali, že jim příbuzní na to zemřeli. Oni na to zemřeli samozřejmě starší lidé, kteří byli už nemocní, ale znova opakuji, umírají na to i lidé, kteří nemají žádné vážné nemoci. Takže ten koronavir nebude Opravdu vůbec nic jednoduchého. Tak tady mi napsal Pepa Žižka, že moc prosí paní doktorku Pekovou, aby vystoupila na Svobodném rádiu, že nevidí lepší volbu. Pepičku, já paní doktorce Pekové zavolám, uvidíme, jestli bude chtít vystoupit na Svobodném rádiu. Protože, co si budeme povídat? Jsou lidé, kteří nám to slíbí a potom se všelijak vymlouvají. A každopádně paní doktorce Pekové určitě budu volat. Určitě budu. A byl bych rád, kdyby vystoupila, protože já si domnívám, že paní doktorka Peková je jedna z největších odbornic na tu nemoc a vůbec na virologii. A pokud se mě paměť nemílí, tak ona dokonce přednášela tento obor na Harvardu jeden čas. Takže Pokusím se o to. Tak, další SMS. -ká. Vážený pán Vladimír, v současné době se řeší koronavirus. Vím, že je tento virus velmi nebezpečný, ale zapomíná se na další nebezpečí a to hodlu Afričanů na turecko-řeckých hranicích, kteří se derou do Evropy, píše paní Marie. Paní Marie, máte naprostou pravdu. Zrovna dneska jsem četl jak se na ostrově Lesbos ty migranti, kteří tam je 21 tisíc a spálili tam své ubytovny a vyřvávají, že mají právo jít na, do Evropy, na kontinentální, do kontinentální Evropy, chtějí pokud možno do zemí, kde mají nejvyšší dávky a dokonce tam vyřvával jeden ten migrant, že jsme ze Somálska, že jsme tam vyprovokovali v Evropě válku. Já nevím, pokud si pamatuju, tak v Somálsku byla občanská válka. Jestli vyprovokoval někdo, tak ji vyprovokovali američani, jak je zvykem, ale určitě ne Evropaní. No, možná se na tom někdo přiživil. Ale každopádně, jestliže tam je válka, tak tyhle ty lidé by neměli utíkat a měli být svoji zemi bránit. Každopádně tohleto nejsou imigranti, tohleto jsou vojáci. A další článek jsem četl, že turecký prezident Erdogan vozí právě od někud, myslím, že ze Somálska, vycvičené džihadisty, protože tam je ten zákon, ten tábor výcvikový, na 10 tisíc frekventantů a je neustále plný a Erdogan je vozí právě na hranice s Řeckem a oni se domáhají vstupu do Evropy. A znova opakuji, možná to je někde jinde, já jsem to nestudoval, jenom jsem to přelítl, ale o těch táborech, kde se ty džihadisti cvičejí, tak o tom vím, a že jim Erdogan poskytuje nejenom zbraně a materiální, materiální výhody, ale i učitelé a výcvikové, ty, ty lektory, tak o tom se také ví. A to jsou přesně ti, které on lifruje na ty hranice a oni se oni chtějí do té Evropy. Oni to mají za úkol, oni sem jdou do války, oni nás jdou sem porazit, oni nás sem jdou zničit. Takže já bych se přimlouval za to, Abychom my, jako Evropané, se podíleli nějakýmkoliv způsobem na pomoci Řecku při obraně proti, těm, těch, proti té vlně těchto nájezdníků, těchto válečníků, které sám Erdogan označil jako svou islámskou armádu. A proč Evropa pořád leze Erdoganovi do zadku? Především Merklová dostává šílené peníze, aby sem neposílala. On na to kašle, stejně jsem cpe. No, protože musíme si uvědomit, že od 50. let se dělal v Německu nábor v Turecku na dělníky, kteří by nahradili ty vybité muže z druhé světové války, válce, z války německé, německé muže. Dneska tam je třetí generace už těch Turků a ve velké většině, řekl bych, že jich tak 99,9% setrvává u svého aláha. Ta první generace, těch tady bylo málo, tak se chovala, řekl bych slušně, asimilovala se i když toho Aláha si takhle někde ve skrytu uznávali, těch Němců tam mají asi 4,5 milionu. A teď si vezme, že podle Zdenka Chytry není pravda, že tam mají 1,5 milionu migrantů, o nich tam mají 3 miliony, tak to už máte pěknou sílu ke všemu odhodaných lidí, chlapů, ale i ženských. A kdyby, kdyby Merklová se proti Erdoganovi postavila ostře, tak on by tam rozpoutal přes ty své muslimské spolubojovníky, by tam rozpoutal šílený teror a toho se Merklová bojí. A tak radši platí, a my to platíme s nimi, protože Evropská unie nemá žádné vlastní peníze, všechno to je vyrvané z našich kapes a z našich peněz a, a platí se takovýhle zločinci. A další věc, vzpomeňme si, jak to vypadalo, před druhou světovou válkou, po nástupu Adolfa Hitlera. Pomeňme si, jak si najednou začal dělat eh, nároky na alsasko lotrinsko Pak tam poslal dvě málo vyzbrojené, málo vysvědčené divize vojáků, aby to obsadili, proto bylo francouzský území na základě Versajské smlouvy. A jak reagovala Francie, Anglie, a další státy Evropy nějak drželi ústa, krok a nechali Hitlera si dělat, co chtěli. A jak to dopadlo v Míchově v 38. roce, když Neville Chamberlain přijel do, do, Anglie na letiště, myslím, že to bylo Heathrow, tak mával Míchovskou dohodou, že zachránil pro Anglii a pro Evropu a pro svět mír tím, že obětoval malé Československo, které ani nikdo nevěděl, kde leží a že kvůli němu nepůjdu války. Pak mu začaly padat bomby na Coventry, na Londýn, mu lítali V1, V2 a přišel Winston Churchill a sliboval krev pod a slzy. Takže přesně takhle, vážení, přesně takhle mi současná situace připomíná ten čas, když nastoupil Adolf Hitler. Adolf Hitler taky začal likvidovat invalidy, začal likvidovat v koncentrákách a v plynových komorách mentálně zaostalé lidi a začal likvidovat staré lidi, protože on ty lidé, kteří už nebyli schopni pracovat pro válečnou výrobu, tak byli pro třetí říši nepotřební. A podívejme se na paní Lejnovou, co říká, že největším nepřítelem Evropské unie jsou seniori, protože si až příliš dobře pamatují, jak skvěle se jim žilo v národních suverenních státech a proto odmítají se podvolit a spadnout do Eurosajuzu, kdyby tady nám Evropu, jsme se sta, stali jenom gubernií, kolonii už jsme, ale to by bylo ještě horší, Guberní bychom se stali a otroky ve své vlastní zemi, toto chtějí. A proto jsou seniori, kteří mají paměť a kteří jsou proti tomu. A to je zajímavé. Nejvíc odpůrců Evropské unie je v řadách seniorů, protože si příliš dobře pamatují, jaké to je žít pod knutou nějaké mocnosti. A to nám tehdejší Sovětský svaz vůbec nezasahoval do soudnictví do financování, do ničeho. Jenom jsme ho museli platit. A to platíme Evropskou unii sakra hodně. A národní, nadnárodní korporace taky. A ještě se nám montují do zákonů a 60 až 80% zákonů, které náš parlament musí přijmout, pocházejí z Bruselu. Čím dřív bychom vypadli, tím líp pro nás. A jestli nevypadneme, tak tyhle zemi už nepomůže vůbec nikdo. A je to pravda. Koronavirus není legrace, žádná chřipečka. Je to svinstvo, je to svinský virus. A ještě se může ukázat. Ale právě díky tomu, že třechen mainstream, kam se podíváte, jenom koronavirus, jenom pandémie, nic jiného se neřeší. A já se ale zeptám, paní Marie, a ono se o těch migrantech, to, co dělají v západní Evropě, ono se před tím koronavirem O tom psalo, taky se o tom nepsalo, protože se to nesmí psát. Já když jsem viděl, jak ti, jak ti Mohamedáni, oni byli černý, tak jak tam házejí na to policejní auto kameny, skáčou, kopou do toho auta, skáčou po něm a policajti v tom autě sedějí jak pecky a nechají si to líbit. Ale podívejme se, máme určitě v živé paměti v loňský rok, když byly v začátku ty masivní protesty žlutých vest. Tak jsme viděli ty záběry, které si natočili lidi na telefony a posílali je po, po internetu do světa, jak ta policie brutálně proti ním zasáhla, Střílela jim do obličejů gumovými projektily. A těm letem ani nevylezou. Tohle to. Já nechápu, proč ti mladí si tohleto nechtějí uvědomit. Oni tvrdí, já nejsem Čech, já jsem Evropan. Takovou Evropu já ale nechci. A nechci, aby to bylo tady u nás. Takže je potřeba o tom mluvit a o té situace, o té situaci u na řecko-tureckých hranicích, protože Erdogan už tam zase lifruje letadly letadly je tam vozí od někud z Afriky 6000 km, tak je vozí z těch výcvikových táborů do těch sousedovacích táborů a potom je SP autobusy na hranice. A o tom bych si chtěl právě povídat zítra s panem Martinem Kolerem. Tak, tu dál. Pane Vladimire, zdravím. Včera večer dávala ČT jedna program o Emanuelu Moravcovi. První díl, asi jste to neviděl. Do toho momentu, kde se nechal koupit od nacistů, jsem s tím souhlasil. René původně z Moravy. E, pane René, já jsem ten film opravdu neviděl a já ze zásady na současné filmy se nedívám, ale z historie vím, že pan Moravec byl z počátku jeden z mála našich generálů. A důstojníků, kteří se chtěli v 38. roce bránit silou proti zabrání pohraničí, tedy sudet. Ale on to dělal hlavně proto, že on byl ohromný megaloman. On chtěl vyniknout. A protože se mu to nepodařilo, tak se otočil a byl zuživý nacista. Moc dobře věděl, co by ho čekalo. A proto ani na ten soud raději nečekal. Ale já jsem čet, pane René, původně z Moravy. Znovu říkám, neviděl jsem to, ani jsem to nechtěl vidět. Ale četl jsem dneska recenzi a ta recenze ten film úplně strhala, protože se nedodržoval historická fakta. Byl koncipován tak, že s tím kolaborantským zrádcem Moravcem, protože Moravec, Emanuel Moravec je synonymem zrady a kolaborace, takže z něj pomalu dělali, že z něj dělali oběť chudáka. A přitom, kdyby tam ani tam nebylo prej pořádně vypsáno, jak on hrozně rád prznil malý holky. Takže Emanuel Moravec je a vždycky, pokud živ budu, pro mne synonymem kolaborace zrady rady a hnusu. Tak tady píše Luboš Ajmut. Ahoj, letím nerozumím popíračům koronaviru. Za posledních spoustu let jsme si, myslím, si uslyšeli tolik lží a útoků pod falešnou vlajkou, že spousta alternativců se domnívá, že i koronavir je lež. Utvrzuje je v tom skutečnost, že na pozadí probíhají skryté procesy na další zotoření lidí. Bohužel se mílí v tom, že se domnívají, že koronavirus je vymyšlený. Domnívám se, že elity jsou rády, když lidé nebudou dodržovat přísné karanténní opatření a koronavirus se znovu rozjede. Mimochodem všimli jste si, vy vážení posluchači, jak rychle některé automobilky omezily provoz. Mám pocit, jako by čekali na nějaký podnět, píše Lubomír Aymut. Já už jsem to tady dlouhoště říkal a máš naprostou pravdu. Ten koronavir byl záměrně vyrobený, záměrně vypuštěný a přesně se stalo to, co se stalo za první světové války Němcům, když poprvně vypustili plyn, chlor. Když ho vypustili, tak ty, ten vítr foukal na ty francouzské zákopy a všichni tam pomřeli. Pak se teda to připravili, že jo, u Rychledě dostali plynové masky, ale pak se o to otočilo zpátky, ten vítr, a zařvali ty Němci v těch zákopech, kteří ty masky neměli. A toto je s koronavirem. On se rozšířil i tam, kde vznikl. A teď tam dělá velikou paseku. A je to záměrem. A je to spouštěcí mechanismus, k té naplánované velké ekonomické krizi, aby svět opět schudnul, nový světový řád, tedy bankéři, aby zbohatli a zotročili ten svět ještě více. Naprosto s tím souhlasím. A už jsem tady několikrát říkal, že jsem nejsem vůbec rád, že šéfem krizového štábu je Hamáček. Za prvé On by to chtěl nechat pořád asi, protože on může nakupovat nesmyslné věci za šílené peníze, aniž by ho kdokoliv mohl zastavit, protože je výjimečný stav. Oni tomu říkají stav nouze, ale je to de facto výjimečný stav. A dává pravomoce policajtům, kteří řádí jak utržení řetězu, protože jestliže tady jsou nějací lidé u vody bez broušek a nikde nikdo v kolo není a ještě navíc jsou to nějaký nudisti, no tak, aby tam na ně někdo poslal policajt a oni tam přijeli dvě auta, kde to jsme? A z toho já mám strach. Ano, přitahují se šrouby. Ekonomiky evropské šly špatně, ten dolů, nechci být prostý, šly dolů, spadly. To je všechno záměr by to bylo naplánované. Ale, s tím souhlasím, ale, a že se dělá hysterie okolo koronaviru, aby se nemyslelo na ty migranty a na, tu, na to ekonomickou svinstvo, které nám nový světový řád připravil, tak tím taky souhlasím. Ale zásadně nemůžu souhlasit s tím, že koronavirus je chřipčička, že to není nebezpečné. Zásadně s tím nesouhlasím. Tak vemu další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapole, na tom viru mě šokovala rychlost, jakou se to rozdilo po celém světě. A Klaus Starší je vlastně zrádce. Tady se teď tvrdí, že se právě teď musí EU pevně semknout, pro boha jen to ne. Hezký večer přeje Mirek z, F z, F z, F z Felberku. No, samozřejmě, protože jestliže Evropská unie Mirku zklamala a představitelé Evropské unie, paní. Uršula von der Leyen řekne, jestliže Evropa zklamala, my se omlouváme, protože nejsme odborníci, i když ona je vyštudovaná lékařka, jenomže to už dávno zapomněla kvůli politice, tak musíme dát více Evropy. Ještě více to, více to přitvrdit. A z toho já mám strach. Je spousta lidí, našich hostů, kteří se předpokládají, že ten, ta pandemie k toho koronaviru Jasně ukázala neschopnost celé mašinérie Evropské unie a že to povede k jejímu rozkolísání nelikolému rozpadu. Já se obávám, že jakmile ten koronavirus, ten, ta první ataka odezní, takže ty šrouby začne ta Evropská unie přitahovat tak, až začnou praskat. A já se bojím, aby nám nezačaly praskat pod těmi šrouby kosti. <kým> Moc bych si přál, aby po koronaviru Evropská unie, státy Evropské unie a hlavně jejich představitelé zjistili, že Evropská unie je jenom hydra, která požírá jejich peníze a zároveň je potápí do dluhových pastí. Moc bych si přál, aby národní státy se semkly a aby řekli takto teda ne a zrušili Vystoupili, pohrozili vystoupit z Evropské unie a aby se představitelé Evropské unie dohodli na, na zrušení mastrických dohod, na zrušení Lisabonské smlouvy a jestli chtějí zachovat nějakou Evropu jako Evropské společenství hospodářské, sociální, tak aby se vrátili ke kořenům, tedy k EHS. To mělo smysl. Tohle to, to, je jenom ovládnutí Evropy několika desítkami nevolených, nevolených šílenců, kteří dělají všechno pro to, aby tu naši Evropu zničili. A daří se jim to. Čím dřív by se Evropská unie zhroutila, tím líp pro státy Evropy a pro lidi. Zdravím, pane kapale, V Německu z Turků málo je jenom Semir Gerchán, buďte zdráv, Libor Solomouce. Jo, tam jich je málo. Tři a půl milionu jich tam je, ale samozřejmě ten, ten Simír Gerchán, to je z té krávoviny, ne z toho, jak na té dálnici. To já jsem viděl snad jeden seriál a říkal jsem si, Ježíši Kriste, jak tohle někdo může natočit a jak se na to může někdo koukat. Tak to je přesně to, jako když vidíte film, a ten jsem nedávno viděl v Vánocích, film s náboženskou tématikou, kde hráli americký film, myslím, že to bylo o, jo o Josefovi, a hrál tam Černoch. Nebo jsem viděl další ukázku z filmu amerického v rámci genderové vyváženosti e, ze Starého Říma a ne, od robina hůda. Robin Hood to byl a taky tam hrál Černoch. Takže já jenom čekám, kdy se natočí film o Ježíši Kristu a bude ho hrát Černoch v rámci genderové vyváženosti. To byl ten Simír. Tak dobrý večer, pane kapele, děkuji za Karla Gota. Jinak máte pravdu, Erdogan se chová stejně jako Hitler. Bohužel, historie se opakuje. Moc vás zdravím, Magda z Prahy. Ano, Magda z Prahy má naprostou pravdu. Historie se vždycky opakuje. Oni to věděli už ty staří latiníci, když vymýšleli ty stasasová neskutečná moudra, když, a já teď se omlouvám a stydím, že nevím, kdo to vypustil, ale musel to být moudrý člověk, když řekl, že nic nového pod, stůl, pod sluncem. A teď si nejsem jistý, jestli to byl Platón nebo Sokrates, nevím, ne, ne, jiný nevím. Erdogan se chová přesně jako Hitler, protože on dělá to, co věděl moc dobře Hitler. On si to, jak jsem to říkal, vyzkoušel na tom Alsasku a Lotrinsku a potom jsem četl někde nějak, nějakého prohlášení, když řekl, no vidíte, těm generálům, který ho varovali, já jsem věděl, že celá silná Francie se nezmůže ani na to, aby na protest zvedla prst. Všechno, co udělal ten západ, tak bylo jenom několik protestních not, na který se můžeme vykašlat. Tak něco podobného v tomhle tomto parafrázuji samozřejmě. Říkal Hitler svým generálům, vyšlo to, vyšlo to na povrch při Norimberském procesu, kde se probírali, tam bylo asi 10 tun dokladů nacistických. Takže Přesně takhle se choval Hitler. Vemte, vzpomeň, si jenom. Kdy začal Erdogan vyhrožovat Evropě, že začne pouštět migranty do Evropy? Já vám to připomenu. Bylo to v době, kdy se blížily prezidentské volby a on, jeho ministr zahraničí, přijel do Německa dělat mezi Turky kteří tam žijí a mají dvoje občanství. Mnoho těch Turků tam má jak turecké, tak německé občanství. Já jsem zásadně proti dvojím občanství, buď jedno nebo druhé. A oni tam přijeli dělat předvolební <ský> agitaci pro Erdogana, což se nelíbilo samozřejmě Němcům, tak tomu ministru to zakázali. A v tu dobu, jakmile to zakázalo Německo, tak se objevili první Píhrušky Erdogana, že jestli, že mu nezaplatí mnohem více peněz, než bylo domluveno, tehdy se hovořilo o nějakých dalších třech miliardách euro, takže to hradbu těch migrantů pustí. Jenomže on moc dobře věděl, on si je tam pěstoval, on si je tam vozil, protože věděl, že to je jeho nátlaková. Ohromná. Ohromná nátlaková. Na takový argument. Tehdy to začalo, když mu tam zakázali dělat tu agitaci. Tehdy začal vyhrožovat Evropě. A vyhrožují pořád. A co dělá Evropa? Hlavně Německu. A co dělá Evropa? Evropa neustále se snaží dohodnout s Erdoganem nějaké přijatelné podmínky, aby ho mohla vzít do Evropy. Do Evropské unie. Umíte si to představit? Turků je přes 80 milionů. Kolik bylo Němců před druhou světovou válkou? Taky tak. A co udělali za, za, za Breigel? Rozpoutali světovou válku a nebejt Sovětského svazu a budu to opakovat až do konce života, protože to je pravda, nebejt Sovětského svazu a Stalina. Tak by Německo tu válku v Evropě aspoň vyhrálo. A kdo si myslí, že by Spojené státy po porážce, totální porážce Evropy, že by Spojené státy vyhlásily německou válku a šli do války s Německem, ani náhodou. Ani náhodou. Spojené státy měly plné ruce a nohy práce s Japonskem a jenom to, že ani ty dvě atomové bomby nepomohly kvůli příměří, ale jakmile se tam na, na hranicích s Ruskem objevila ohromná ruská armáda a dala se na pochod japonském, tak Japonsko rychle, rychle kapitulovalo. A Spojené státy by s Německem neválčili. Nebýt Sovětského svazu, tak tady nejsme. A Erdogan tohle to moc dobře ví. On moc dobře ví, je to druhá nejsilnější armáda v NATO po Spojených státech. A co dělají Spojené státy? Nejdřív se snažili Erdogana, který začal koketovat s Rusy, protože bez ruské pomoci mu ekonomika nefunguje. No tak Spojené státy na něj vymysleli atenta. No ale Rusové to, protože s ním potřebovali zase na druhou stranu tam mít spojence, tak ho na to upozornili, tak se to nepodařilo. Bylo odsouzeno k smrti spoustu lidí, spoustu lidí na doživotí. A američani dokonce v té době uvažovali, a bylo to i v našem mainstreamu, a my jsme o tom tady hovořili s našimi hosty, že by evakuovali svou základnu v Incerliku. To je základné, kde jsou nosiče a jaderné pumy. Tam jsou jaderné, americké jaderné bomby a jejich nosiče, tedy ty letadla. Uvažovali o tom, najednou se o tom nehovoří. Dokonce obklíčil, Erdogan obklíčil Insarlik a vyhrožoval Američanům, že ho srovná se zemí. Ale najednou Amerika, Spojené státy, do svých oficiálních námořních map zařadili řecké ostrovy, kde se nachází ložiska ropy a zemního plynu jako území Turecka. Takže nejdříve na něj chtějí dělat atentát, teď se jim hodí. Tak jsou zase s ním. Erdogan je ohromné nebezpečí. Já se domnívám, že nebezpečí vzniku ozbrojeného konfliktu, a to jenom za podmínky, že by se do toho vložilo Rusko, tak je u Erdogana mnohem větší, než jaké bylo kdy na Donbase, protože ten Donbas ten vznikl tak jenom proto, aby tam vyprovokovali otevřený střed Spojených států na to s Ruskou federací. Ale na druhou stranu, totiž proč mluvím o tom, pokud by se do toho vložilo Rusko? Protože neznám jeden jediný evropský stát, Evropskou unii, která by si dovolila se vojensky Erdoganovi postavit. Díky Uršule von der Leyen je německý Bundeswehr totálně v rozkladu. Ostatní menší státy armády nemají. <coughs> Pochybuju, že by Poláci, kteří mají velkou armádu, pochybuji, že by Poláci šli bojovat za Evropskou unii proti Erdoganovi. Takže v případě se domnívám, kdyby Erdogan opravdu na Evropu vojensky zaútočil, tak se bude znovu opakovat historie druhé světové války. On by došel až k hranicím Ruské federace bez, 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 odporu. Tam by se zastavil a tam by teprve dostal na zadek. Takže ta paralela Erdogan-Hitler, ta je v tolika a v tolika aspektech, když se na tom zamyslíte, podobná. A člověka mrazí. Adolf Hitler sněl o velké <coughs> světové germánské říši, která bude tisíc let trvat. Minimálně. Trvala šest let. Teda válka trvala šest let, ale trvala od 33. Tři to znamená sedm a pět e, dvanáct let. Erdogan sní o ohromné osmanské říši a netají se tím, že by chtěl mít od Balského moře a celou Evropu až tady k Černému moři a všuch, všechno um, jako říši. A dělá proto všechno možný. A Evropa, Evropská unie, tam ještě cpe miliardy euro, aby si za ně mohl kupovat nový a nový a lepší a lepší zbraně. Takže Erdogan je problém. Tak, další sms kubemu. Dobrý večer. Teď běží na ČT jedna dvoudinný film o Moravcovi. Reakce na zpracování jsou různé. Nekoukal jste náhodou? Pokud ano, jaký je váš názor na tohoto člověka? Děkuji za případnou odpověď. Marian K. ze Severní Moravy. Pane Marian, já už jsem o tom hovořil. Ten film jsem neviděl, ani jsem ho nechtěl vidět, protože úroveň, filmů filmu po roce 2000 po našem vstupu do Evropské unie, tak šla tak rapidně dolů, že se na to normální člověk nemůže dívat. Takže jsem se na to záměrně nedíval, ale jak jsem říkal, už jsem to tady vyprávěl, čet jsem recenze a ty recenze byly špatné. Eh, co se týče Emanuela Moravce, znova to zopakuji pro vás, pane Mariane, Emanuel Moravec je pro mojí generaci, Synonymem zrady a kolaborace, a vždycky tak bude. A nějaké snahy o to, aby z něj dělali oběť, že on to chtěl boj, ale ono mu to nebylo dopřáno, prezident Beneš moc dobře věděl, jaký to je člověk. Protože to byl člověk, s kterým ti, kdo s ním pracovali a na tom existují vzpomínky, tak s ním nemohli vydržet. Byl to synonym zrady a kolaborace. Tak další je. V době, kdy Probedeše pracoval, tak konstruoval živá obvinění a pomluvy na některé generály. Eh, píše Marek od Pardubic. Byl do okupace šedá eminence a pravá ruka Edvarda Beneše, co se týkalo vojenských záležitostí. No tak uvědomte si, pane eh, Marku, že on byl legionář. A legionáři, se za první republiky těšili velké vážnosti, protože ti legionáři se přičinili o vznik Československé republiky. <kly> byli ve velké vážnosti, v největší vážnosti, byli francouzští legionáři, protože ti se na, té, na tom boji proti Němcům podíleli, podíleli a proti rakousku hersku přímo, a potom tam byli Ruští legionáři, kteří ovšem lavírovali, chvíli bojovali tam, chvíli bojovali tam, na jedné i na druhé straně. Nicméně ti bojovali především na straně intervenčních armád proti mladé Sovětské republice, ale i oni se přičinili v rámci geopolitiky vojenskou silou o podporu vzniku Československa, když se o tom jednalo a musím říci, že nevít amerického prezidenta, tak by Československo nevzniklo. A nejméně vážení byli italští legionáři, protože ty v podstatě bylo jich hodně, ale ti v podstatě do, přímo do bojů zasahovali velice, velice málo. Takže, ale byli také jako uctívaní. Takže legionáři byli velmi uctívaní a Moravec byl legionář. Takže oni ho původně, původně, ho brali jako člověka, který by se té vlně nacizmu mohl postavit. A on v podstatě ale dělal, přesně to tady popisujete, on dělal, víte, lidi, kteří jsou ambiciozní, tak jdou přes mrtvoli. Gen generál Moravec šel přes mrtvoli. On totiž potřeboval pomlouvat ty generály, kteří mu stáli v cestě nahoru. A tak dělal ty intriky, intrikoval. A to se nakonec vidělo zásadně, když neprosadil u Beneše vyhlášení války Německu, tak o 180 stupňů otočil a řekl, když neumíme, to parafrázu, prosím, když neumíme mít pořádek my, tak budu podporovat Němce, ty umějí pořádek udělat. A otočil se a kolaboroval. A jako ministr školství se šíleně podepsal na české mládeži, nebo československé mládeži. Teďka české, moravské a sleské, protože Slováci se okamžitě odtrhli. Ale všechny filmy, které se teď točí po roce 2004, a respektive zdá se říct po roce 89, tak si všimněte, jak najednou se, točejí, se točí tak, aby i ti špatní, aby nebyli úplně tak špatní, aby na nich bylo přece jenom něco trochu dobrého. I na těch německých vojácích bylo přece jenom trochu něco dobrého. Já jsem nedávno četl, jak po ohromném boji ostravské operace, vítali, vítali ostraváci rudou armádu jako osvoboditelku a pak před těmi vojáky schovávali ženy. Já mám v rodině osobní zkušenost, jak se chovali němečtí vojáci vůči ženám, mladým volkám. Osobní zkušenost mám. Teda já ne, ale moje matka, která mi to vyprávěla, už je napravdě boží, ale která tu osobní zkušenost s německými vojáky měla a když jsem se jí ptala, co Rusové, když sem přišli, tak ona řekla, tam se o to taky jeden pokoušel a viděl ho nějaký oficír, který mu si stěžovali, tak ho nechal na místě zastřelit. Na místě zastřelit. Tím ale neomlouvám, protože uvědomte si jednu věc. Byli to mladí chlapy, jak Němci, tak Rusové, kteří nevěděli, jestli zítra ještě budou živí. A tak si byli zvyklí z toho života urvat, co mohli. Bez ohledu na nějakou morálku a slušnost. Bylo to v každých válkách. Každý, kdo se zabývá historií válečnictví nebo vůbec vojenství a bitev a všeho tohle válek, tak od starověku to tam bylo vždycky. Vždycky to odnášeli chudáci ženský. Protože válku většinou vedli chlapy a taky v ní umírali. Tak a vrátím se k tomu Moravcovi. Moravec byl odporný člověk. Já jsem o něm čet nějaké publikace, které vyšly, které vyšly ještě před 89. Roce, rokem a řekl bych, že byly objektivně napsané a byl to odporný člověk a pro mě bude vždycky synonymem kolaborace a zrady. Podobně jako třeba pan Herman. To je podobná stůra. Tak poslední otázku vemu. Jirka z Těch Moravců tady v současnosti taky máme, že? Jirka Spardovic máme. Teď jsem mluvil o jednom. Druhým takovým Moravcem, ale to bych ani neřekl Moravcem, je Schwarzenberg, protože on není Čechem, on je v první řadě Rakušanem. Je to rakouská šlechta, rakousko-německá. On sám tvrdí, že má asi šest občanství. Ten škodil České republice. Jakmile jsem přišel z té ciziny, jak si ho jsem Havel pozval, tak ten, ten ani nezrazuje Českou republiku, protože ten z ní akorát kořistil, ale nic pro ní neudělal. A těch zrádců, těch máme, podívejte se jenom na Petr Fiala, předseda ODS, on tady pomáhal vybírat kancelář Sudeto německého Landsmannschaftu Bernta Poselta v Praze. Existuje na to video, jak ho tam vodí a hledají to. Umíte si představit, že by se v sídle, v Mnichově v sídle německého Landsmannschaftu, že by se tam pokusila udělat kancelář organizace Sokol, československý Sokol, která je jasně pro ně proti německá, proti proti Sudeťácká. Já si myslím, že kdyby to někdo se pokusil, tak se živej domů nedostane. A tady ten zráce Fiala by chtěl být naším premiérem. Takže a tady mi někdo píše, že je doloženo, že na území osvobozené Francie znásilňovali i američtí vojáci, píše Jirka. Ale co budete povídat, podívejte se do historických materiálů České republiky, nebo Československá, na Plzeňsko. Tam se po válce narodilo spousta černých dětí. Spousta černých dětí. A jestli ty, ty holky, ty černochy měly dobrovolně nebo nedobrovolně, to se neví. Ale američtí vojáci znásilňovali stejně tak, jako to dělají dnešní migranti. Vy si myslíte, že ti černoši mají jiné myšlení, jenom protože jsou v uniformě? Depak. Depak. Ty jsou živočišní. Takže znásilňovala každá armáda od Napoleona, ale už jsem četl materiály o vojsku Alexandra Makedonského, budu o tom hovořit v tom cyklu, i tehdy se už znásilňovalo. Takže v těch dobitých územích. To je bohužel, to mají ty ženy v tomhletom velmi, velmi těžké. Na druhou stranu jsou určité typy žen, které se nemusí obávat, jestliže někdo prohraje bitvu, protože Oni se dřív tahali s těmi generály jedné armády, když to prohrála, přišli jiní, tak se tahali s těmi druhými. Ve Francii to řešili po válce tak, že všechny ty německé děvky, které se s těmi Němci tahali, taky nezabíjeli. Na to byli příliš humanističtí. Ale ostříhali je do hola. A všechny tyhle ty německé děvky museli chodit ostříhané do hola. A ne, že by jim to zarostlo. Oni je stříhali do hola pěkných pár let, aby všichni věděli, co to bylo zač. Mnoho těch ženských osíhaných do hola spáchalo potom sebevraždu, protože se tí před nimi uplivovali a ti lidé se s nimi vůbec nebavili. Byli totálně vyobcovaní ze společnosti. Takže to bylo jenom k tomu. Vážení přátelé, já se s vámi pro dnešek kloučím. Omlouvám se, omlouvám se, že my nešel ten, ten telefon, zítra to budu muset rozebrat, protože e, v, normálně to v pátek šlo, nic svým nedělal. A zítra se budeme těšit, že už to půjde na pořád s panem. Jestli se nemýlím tedy mám dojem, že tady bude pan Martin Koller. Ode mě je to všechno, při. dobrou noc.